Ahoj, já jsem Nikels A já jsem a dnes jsme Dave. si pro vás připravili challenge. Předtím jsme točili Energy a mlíko. A teď to bude juice a mlíko. A teď to bude juice a mlíko, jenže Davidovi trošku došel juice, takže mi tam dá. Trošičku energy, ale jenom fakt malinko, Tak, aby to bylo můžeme fér. začít. Dáme trošku. Tak. A teď to je tak stejné. Komu nejde se z toho požrat. Abyste neřekli, že jsem svině, tak já se tam jenom odkoukám. Ne, prostě ne. Ty máš víc juice, tak jdi do prdele. Já to dám. Teď si někde nehorázně myslím. To bylo. Líva. Jsem lidi tady jak pes, vole. To je tady kamera Táťa s Mraďou. Oh! Ty vole, hoši, stejně, ty vole. Vyprdnutý, Páťo. No to viděl. Bráško, chceš to se mnou vypít? Přijme. Jsme tu zpět, tady to byl trošku malinký střih. Pojďte. Nebyle. Je to plný. Tak asi jdeme na to. Za 3. 3, 2, 1, teď. To je hnusný. Jo. Tak já už to vypil naštěstí. A byl jsem rychlý. David vyhrál opět. Ale není to kvůli tomu, že jsem mluvil z základů. Bylo to prostě, on už je na to zvyklý, on zkoušel doma, ještě předtím, když jsme točili, tak zkoušel koření. Do toho dávat. No, dobrý, to. Sorry. A si dáme malinký střih a jdu zpět. Což znamená, že toto video se už ukončí, protože David šel zvracet. Keci. Ne, ale mě se celkem chtělo. Tak. Aha. Oh. Děláme, že máme plně. Už je blbě? Jsme připravení. Zítra bude určitě nějaký další video. Ano. Tak s váma se loučíme. Ahoj. Skládejte básně a mrtky. Ne, tak čus. Čus. Prosím like, odběr a ahojda.